památkách Plzeňského kraje mohou lidé ještě v srpnu zažít baroko všemi smysly. Mexičan Carlos Carmona Medina uvařil na plovárně polévku a zve na další nedělní akce. Ve Smetanových sadech uvidíte výstavu fotek z Evropského dne sousedů. Projekt Everfund Evropského hlavního města kultury podporuje zajímavé nápady. To všechno v dnešním dílu pořadu za 5 minut 15. 4 týdny barokního festivalu jsou za námi. V posledních 2 týdnech se návštěvníci podívali do oblasti Tachova a Plané i do Kladrub a Stříbra. Program festivalu 6 týdnů baroka láká stále víc lidí. Já jsem velmi ráda, že v rámci tohoto velkého projektu organizátoři mysleli také na venkov Plzeňského kraje. V pátek 25. července se návštěvníkům otevřel kostel svaté Anny v Plané. Barokní hudbu tam představila sopranistka Andrea Brožáková-Frídová a varhanice Markéta Šlej-Reindlová. Barokní hudbu mám rád, když jsem hrál na flétnu na klarinet, narazil jsem na to náhodou a protože jsme zrovna tady blízko v okolí, tak se jdeme podívat. No mě zajímají varhany obecně, mě to jako se líbí, jsem kdysi měl možnost na ně hrát, takže mě to na to spíš nalákalo. Každý si zkrátka na festivalu našel to své. Komponovaná barokní noc se odehrála v pátek 1. srpna i v Kladrubském klášteře. Klášter Kladrub je jedna z nejvýznamnějších barokních staveb západočeského kraje. Je to stavba, především teda klášterní kostel je unikátní stavba barokní gotiky z díla slavného Jana Blažeje Santiniho Eichla. Tímto umělcem se při vytváření vůní inspirovala i parfumérka Petra Hlavatá. K 7 ctnostem a 7 hříchům mohli lidé přivonit právě před Kladrubským kostelem. V něm na ně potom čekalo taneční představení Barokní tělo odhaleno. Dokonalá taneční souhra, při které diváci na závěr viděli i to, co nosili dámy pod barokními šaty, sklidila velký úspěch. Bylo to pěkný. Co vás na tom třeba bavilo? Teďka bych měl říct, že ten striptease, ale ne. Ono spíš nejzajímavější na tom je prostě spojení třeba toho baletu a tuhletý architektury. Ano, by to oživený panenky nebo... Líbila se vám to? Ano, pokojený. Hudba, samozřejmě choreografie, moc jako moc pěkný, no. Děkuji. Těšíme se na další. 5. oblastí, která zájemcům představí své barokní skvosty, je oblast Radnicka, Plas a Mariánské Týnice. Třeba v pátek 15. srpna začíná v 18 hodin barokní noc na náměstí v Radnicích. Zájemci se podívají i na křížovou cestu u kaple na Kalvárii. Sobota a neděle potom bude patřit hudbě. V sobotu v 17 hodin se rozezní v klášterním kostele v Plasích. V 18 hodin začne koncert také v poutním kostele v Mariánské Týnici. Nejlepší fotografie, které pořídili účastníci Evropského dne sousedů 31. května, můžete právě vidět před studijní vědeckou knihovnou ve Smetanových sadech. My jsme chtěli připomenout úspěšný Evropský den sousedů a poděkovat všem, kdo se na tom podíleli, všem sousedům, všem organizátorům, všem těm takzvaným ohniskům, těm, kdo připravili ten bohatší program. Akce z programu Evropského dne sousedů navštívilo přes 5 000 lidí. Mezi nimi i fotografka Jana Vodrášková. Její snímek z Lochotinské slavnosti má na výstavě také své čestné místo. Doufala jsem, že se teda jako účastním a vyhraju prostě, nebo... Budu moc být vystavená taky, no. Kolik jich jste posílala? Jenom jednu, já jsem právě si myslela, že se může jenom jedna, takže jedna a byla to ta pravá. Do soutěže se přihlásilo víc než 50 nadšených fotografů. Ten výběr nebyl úplně jednoduchý, protože těch fotek tady na výstavě je 21 a výstava potrvá do konce srpna. Mexický umělec Carlos Carmona Medina se při rezidenčním programu Plzně 2015 zabývá jídlem a uspořádal první akci nazvanou Sunday Soup. Při ní mohli lidé ochutnat Carlosovu oblíbenou mexickou polévku.
Každou neděli na plovárně organizujeme gurmánské večery. Abychom na toto opuštěné místo přivedli lidi a jídlo používáme jako jakýsi stmelující element, abychom tyto lidi spojili. Spojování lidí na plovárně bude pokračovat každou srpnovou neděli. Třeba tu příští vás tu čeká pokrm nazvaný pouliční salát. Ten Carlos připraví výhradně z divokých plodin, nalezených nebo sebraných v Plzni. 31. srpna se tu pak odehraje Pizza Night. Ten nápad je vytvořit něco nového, něco, co pochází odsud a zapojit do toho lidi. Výsledkem večera bude autentická plzeňská pizza, která má vzniknout tak, že do ní lidé dají své oblíbené suroviny a v ideálním poměru chutí se pak toto jídlo objeví i na jídelních lístcích plzeňských restaurací pod názvem Pizza 2015. S její chutí můžete Carlosovi poslední srpnovou neděli pomoct i vy. Při ochutnávání polévky mexického umělce se návštěvníkům plovárny představily nové projekty, které můžete najít na stránkách everfund.cz. Na webu, který vznikl v rámci Plzně Evropského hlavního města kultury, se lidem představují projekty, které potřebují pomoct. Teďka máme za sebou spousta zajímavých zkušeností toho setkávání se s těmi projekty, takže my vlastně hrozně energie právě věnujeme tomu, že se potkáváme osobně a řešíme vlastně na míru všechny požadavky jako jednotlivců. Svůj nápad přihlásili do projektu Everfund i kamarádky Alena a Jana. Ty potřebují pomoct realizovat svůj nápad s česko-německou školkou. Místo, které má jako mateřinka sloužit, ale potřebuje vybavení. A proto se zapojili do projektu Everfund, přes který žádají pomoc vyčíslenou na 60 tisíc. Kromě finanční podpory potřebujeme i materiální pomoc, takže například třeba budeme potřebovat natírat vlastně barvy. Takže pokud má někdo třeba barvy, zbyly mu, tak to je přesně prostor pro to, aby se s námi o ně podělil, pokud by chtěl. S vyčíslením projektu i s jeho propagací a odměnami přispěvatelům pomohl Aleně a Janě tým Everfundu. Ten se s jednotlivými zástupci projektu schází v budově bývalého gymnázia na Husově náměstí. To je hrozně jako zrušující na jednu stranu a na druhou stranu vím, že v tom je, jako je ten klíč toho, jak jim můžeme nejlíp pomoct. Vlastně jako na míru se snažíme vytvářet jim tu kampaň, pomáhat jim. Everfund umožnil projektům prezentovat se i jinak než na webových stránkách, a to právě na plovárně při akci Sunday Soup. Prezentace projektu, která se návštěvníkům akce líbila nejvíc, získala všechny peníze, které se vybraly při podávání polévky. Od teďka bychom chtěli každý měsíc vlastně první neděli věnovat právě projektům z Everfundu a potažmo ještě obohacovat i o ty lidi, kteří vlastně jako mají třeba nějaký nápad, nějaký projekt v rovině nápadu a chtěli by se ho vlastně poprvé vyzkoušet, prezentovat a třeba na něj právě získat tenhle ten výtěžek, zkusit vlastně, jestli to ty lidi jako zaujme v téhle jako neformální formě. To, kde se prezentace odehrají, se dozvíte v některém z dalších dílů pořadu za 5 minut 15 nebo na stránkách everfund.cz.